Takže čau a vítejte zpátky na potítku u historicky první epizody série postmodernistů v průvodce literaturou, dále jen PPL, kde se spolu vydáme na několika letou dobrodružnou procházku dějinami literatury, během které se vás budu snažit přesvědčit, že smysl je v nesmyslu, nahoře je dole, otroctví je svoboda a Satan to nemyslel špatně. Protože to je smysl postmoderního uvažování, jak všichni víme. A pokud je řeč o počátcích civilizace a taky tedy počátcích literatury, to je svázané, tradičně se uvádí Mezopotámie. Oblast přibližně na území dnešního Iráku, částečně zasahující taky do Iránu, Syrie, částečně i Turecka. Možná ještě jiných zemí, nejsem zeměpisec. S tím, že pokud vím, tak dnešní historici už nejsou úplně přesvědčení o tom, že Mezopotámie skutečně byla tou pomyslnou kolébkou civilizace. Jo, že prostě v Meziříčí a potom v Egyptě díky úrodné půdě pochopili, že je potřeba zakládat větší společenství a odtud se to potom rozneslo do zbytku světa. Jo, dneska, opravte mi, pokud se pletu, nejsem historik, ale dneska už spíš převládá názor, že civilizace vznikly nezávisle na sobě v podstatě v podobné době v různých částech světa. Jo, kromě Mezopotámie a Egypta, taky v Indii, v Číně, nejspíš i v Jižní Americe, že v Andách měla být velice stará civilizace. Každopádně, co můžeme říct s relativně velkou jistotou, je to, že v Mezopotámii vznikala první skutečně velká města. Myšleno městské státy s tisíci či dokonce desetitisíce obyvateli, s chrámy, s opevněním a zbranami. No a jedním bylo i Gilgamešovo město Uruk. No a kromě toho tam taky vynalezli zřejmě první písmo. Dneska mu říkáme klínové písmo. A co je extrémně zajímavé, tak v Mezopotámii, Asýrii, v Babylonu, byla gramotnost relativně běžná věc. Jo, díky čemuž se zachovala znalost sumerského jazyka a literatury i poté, co Sumerové zmizeli. A jakkoliv nám většinou stará mezopotámská literatura splývá se eposem o Gilgamešovi, tak ve skutečnosti byla velice bohatá, vyspěla. Poezie měla relativně přísná formální pravidla, zahrnovala mnoho žánrů, které byly typické i v antické či středověké literatuře. Kromě narrativních textů, tedy například Gilgameše, nebo například příběh o Ištařině se vstupu do podsvětí, tak měly Sumerové taky bohatý žánr oslavných básní, hymnů. Například hymnusy na různé krále nebo města. A psali historické texty, psali takzvané nářky, jo, lamentace, nejznámější zřejmě nářek nad městem Ur. A měli dokonce i žánr básnického sporu, jo, disputace, například básnický spor mezi ptákem a rybou, či spor mezi létem a zimou. No, všechny tyto ty žánry najdeme i v české středověké literatuře. Ale zkrátka chci jenom zdůraznit, že sumerská literatura nerovná se pouze Gilgameš, jo, jakkoliv příběh o něm zdaleka nejznámější. A nejenom protože je nejstarší, ale taky protože je dodnes čtenářsky atraktivní a vydávaný. No a pozoruhodný je konečně i příběh o tom, jak jsme v moderní době epos o Gilgamešovi objevili. Protože, jak jsem zmiňoval, že v Mezopotámii byla překvapivě vysoká úroveň gramotnosti, tak díky tomu, že se každý druhý sousedovic Pepík učil psát a knih přeci jen nebylo tak hodně jako v dnešní době, více se opakovaly, že staré dobré klasiky, a takže různých přepisů eposu o Gilgamešovi zřejmě vznikaly tisíce, možná víc. Zkrátka, tak jako my se v první třídě učíme přepisovat máma mele maso, tak mladí Sumeřané nebo Akáďané přepisovali na hliněné destičky Gilgameše. A očividně naprostá většina z nich propadla času. Stejně jako vaše sešity z první třídy s mámou melucí maso. Jo, vymřeli Sumerové, vymřeli Akaďané, zanikl Babylon. Mezopotámie se po staletí a tisíciletí zmítala v chaosu, který z té údajné kolébky civilizace udělal exotickou zem s plundrovanou válkami a bídou. A lidi pomalu zapomněli, že právě Mezopotámie, a nikoli v Řecko nebo Egypt, byla ve skutečnosti místem, kde se, pokud víme, poprvé systematicky provozovalo právo, jo, slavný Chamurapiho zákoník, jo, kde se studovala matematika, filozofie, astronomie, algebra, kde se sofistikovaně obdělávala půda, šilo oblečení, vyráběly se hrnky, slévaly se kovy, a kde mimochodem vymysleli všechny ty příběhy a koncepty, které inspirovaly takovou tu kompilaci příběhů a básniček, kterou dneska nazýváme Bible. Ale jak to tedy bylo s objevením eposu? No, v Británii žil v 19. století pán jménem Austin Henry Laird. To příjmení je psáno Laird s tvrdým i, ale má se číst Laird. A ten pocházel z velmi dobře situované rodiny. Dostal výborné vzdělání, hlavně jazykové. A jelikož se zajímal o Orient, tak už ve 22 letech vyrazil do Turecka a několik let tam pracoval pro ambasádu a taky hodně cestoval. No, kromě Turecka taky cestoval po území dnešního Iránu a Iráku. No a tam se jel prozkoumávat zbytky dvou starých asyrských měst, Nimrudu a především Ninive. No to bylo bývalé hlavní město Asýrie. Mnohokrát s obdivem zmiňované jak v antických knihách, tak i ve Starém zákoně.
No a Laird neobjevil přímo trosky Ninive, to udělal asi 20 let před ním italský archeolog Paul Emil Botta, ale Laird vyhrabal takzvanou knihovnu krále Ašurbanipala. Jo, a v ní byl mimo jiné akadský epos o stvoření světa, zvaný Enuma Elish. Enuma Elish, to je doslova když nahoře. To jsou první dvě slova toho eposu. První verše zní, když nahoře nebesa nebyla pojmenována, dole země jménem nebyla zvána. Což mimochodem opět samo o sobě fascinující. Jak už naši staří předkové chápali důležitost slova, že ten jeho tvořivý potenciál, jak mu různé mytologie přisuzují tu extrémně potentní iniciační funkci, že prostě slovo tvoří. Janovo evangelium, že taky začíná veršem, na počátku bylo slovo. A potom Wittgenstein, to je jedno. Kromě Enuma Elish tam Laird našel taky epos o Gilgamešovi. To je důležité. A když už dělám tu prodlouženou verzi, tak si můžeme odběhnout ještě trošku stranou, protože celé pozadí té Ašurbanipalovy knihovny nám toho dost hodně řekne o tom opět, jak strašně vyspělá ve starověku Mezopotámie byla. Jo, protože tedy král Ašurbanipal žil v 7. století před naším letopočtem. Jen pro lepší představu, opět žil v době, kdy byl epos o Gilgamešovi ve své původní podobě starý jako víc než 1000 let. Už pro něj to byl prostě prastarý relikt. A Ašurbanipal se pyšnil tedy jednak vojenskými úspěchy a nebývalou krutostí vůči nepřátelům, ale taky vlastní vzdělaností a sečtělostí. A rozhodl se tedy vytvořit velkou novou knihovnu. A v podstatě to udělal tak, že rozeslal posly po celé Mezopotámii, aby mu přinesli všechny sumerské, akadské a babylonské texty, které najdou. A následně nechal všechny nakopírovat a uložit do své nové knihovny. A prostě chtěl vytvořit takovou encyklopedii, prostě souhrn veškerých znalostí tehdy známého světa. Nebo aspoň jeho světa. No a celý ten projekt financoval tím, že plundroval sousední království. To je prostě krásné. Odhadem mohlo jít až o nějakých 5000 textů. Podle Lairda tam bylo 30 000 tabulek zhruba. A abych ještě nějak přiblížil tu neskutečnou vyspělost, tak písaři tehdy postupovali v podstatě podle dnešních editorských standardů. Jo, tedy texty katalogizovali, označili si tabulky, psali na ně copyright, že jsou majetkem Ašurbanipalovy knihovny. A co je nejdůležitější, tak když třeba opisovali nějaké nečitelné pasáže v textech, k tomu prostě napsali, že ta pasáž je nečitelná, nebo že nějaký úsek chybí. Jo, nic si nevymýšleli. Jakkoliv samozřejmě z podstaty věci museli udělat spoustu chyb. Někteří písaři určitě podváděli a nečitelná místa si nějak domýšleli. Jo. Ale co je nejdůležitější, tak jak bylo v Mezopotámii zvykem, tak jste se opisovali na hliněné tabulky. Takže když potom při pádu Ninive knihovna vyhořela, tak oheň ty tabulky v podstatě že ještě víc zpevnil a nezničil. Kdyby to bylo napsané na papíru, tak žádný Gilgameš. Každopádně Laird objevil Ašurbanipalovu knihovnu a destičky ty nechal poslat do Anglie. Jenže záhy na to nastoupil politickou kariéru a vykašlal se na archeologii, takže bylo potřeba, aby někdo navázal na jeho práci. A ten někdo se jmenoval krásně stereotypně britsky George Smith. A taky jeho život by byl námět na román. Protože Smith neměl vzdělání, byl to tuším rytec nebo něco takového. Ale miloval asyrskou kulturu a veškeré svoje večery volné a přestávky na oběd trávil v britském muzeu, kde si četl tabulky nalezené Lairdem a jeho asistenty. Jen pro ujasnění, číst si mohl, protože klínové písmo už tehdy bylo rozluštěné. To rozluštil německý filolog Georg Friedrich Grotefeld. Byl to Georg Friedrich. Dane, dej to na obrazovku. Každopádně George Smith chodil číst klínové písmo tak často, že si to všiml jeden z egyptologů pracujících v muzeu a představil ho jednomu z Lairdových asistentů, který byl přítomný tenkrát u objevení Ašurbanipalovy knihovny. No a ten Smith se požádal, jestli by mu nepomohl udělat pořádek v těch tisícovkách tabulek. No a Smith objevil stovky fascinujících textů. Co mě utkvělo, tak třeba objevil první dochovaný popis úplného zatmění slunce. A potom roku 1872 nalezl a posléze přeložil text, který dneska známe jako 11. tabulku eposu o Gilgamešovi. Jo, a ta destička obsahovala vyprávění jistého Utnapištima o tom, jak se bohové rozhodli zničit všechny lidi, ale jemu jeden z nich poradil, aby postavil velkou loď. Což je očividně fascinující, protože se evidentně jedná o příběh o Noémově arše. Jo, a není to náhoda. Není to jenom archetypální příběh. Není to tak, že by Noémova archa a Utnapištim vznikly nezávisle na sobě. Prostě Utnapištim z archy vypustí holubice, aby našla pevninu a takovéhle detaily. Takže mimochodem, pokud chceme věřit tradici, že knihy Pentateuchu nadiktoval Mojžíšovi sám Jahve, tak to bohužel znamená, že Bůh je plagiátor. No ale vážně,
tenhle Smithův objev očividně spustil obrovský poprask. A jo, když Smith poprvé text předčítal, tak se toho účastnil britský předseda vlády toho předčítání. Jo. No a krátce na to šéfredaktor novin The Daily Telegraph, tak se rozhodl, že zaplatí Smithovi expedici do Ninive, kde teda Smith bohužel v pouhých 36 letech zemřel na úplavici, ale ještě předtím stihl objevit různé chybějící tabulky. Nebo úlomky, tak. A podoba eposu o Gilgamešovi se neustále vyvíjela, zpřesňovala. Zatím poslední část byla nalezená nějakých 30 let zpátky možná a některé části stále chybí, není to úplně kompletní, i když rozhodně to je koherentní ten příběh. Ale obecně, co byste si asi měli odnést, je, že o objev textu se zasloužili hlavně Austin Henry Laird, který našel fyzicky v Ašurbanipalově knihovně, a George Smith, který ho poprvé přeložil a zpřístupnil světu. Zároveň je důležité si pamatovat, že verze, kterou dneska považujeme za kanonickou, vznikla až za vlády Ašurbanipala. Jedná se o edici. Pravděpodobně vychází z verze eposu, kterou sestavil na konci někdy druhého tisíciletí mezopotámský učenec. Jehož jméno znělo přibližně Sinleki Unimi. To rozhodně bude v písemce. Každopádně Sinleki Unini sestavil epos o Gilgamešovi nejspíš až 1000 let po jeho sepsání. Takže dneska nemůžeme úplně vědět, jak text vypadal původně. No, zachovaly se různé sumerské podoby toho příběhu. Jo, nejstarší fragmenty, myslím, z roku 1800 před naším letopočtem. Ale je prostě pravděpodobné, že to původně byly různé spolu nesouvisející příběhy. Jo, respektive související pouze protagonistou jménem Gilgameš. Jo, ale prostě jsou různé verze těch událostí. Ta, kterou známe my, je jenom jedna z nich. Takže když říkáme, že epos o Gilgamešovi je nejstarší text, tak to není úplně pravda. Jo, prostě pravda je, že je to nejstarší příběh. No a poslední dvě věci, spíše technického charakteru, které chci ale přesto zmínit. Za prvé, název žánru epos není úplně přesný v tom smyslu, že je odvozený, že od řeckého žánru původně. Sumerové neměli označení pro mytologické narrativy, z jejich pohledu by se kniha měla jmenovat spíš Báseň o Gilgamešovi, ale ten epos už se ustálil. A druhá věc je ta, že kniha se stává z 12 tabulek, tedy rozumí kapitol či zpěvu, ale ten 12. zpěv je tam trochu navíc. Nesedí do celkové struktury toho narrativu a lepší pocit asi budete z knihy mít, když si přečtete jenom těch původních 11 zpěvů. Jakkoliv zkrátka dnešní kanonizovaná podoba jich má 12. Ale prostě ta 12. tabulka dělá Gilgamešovi asi to též, co udělala 9. epizoda Hvězdným válkám. A mimochodem, pokud byste se divili, že říkám, že to je báseň, tak ano, ta česká verze je přeložená do prózy. Opět, pokud to dobře chápu, tak ta sumerská poezie měla dost složitá pravidla. Myslím, že ten verš měl vždycky obsahovat nějaká jako dvě krátká jednoduchá tvrzení, ale neumím sumersky, ani akadsky, ani babylonsky, takže nevím. No, a teď už se konečně můžeme podívat, o čem ta knížka je a proč je tak strašně fascinující z tolika různých důvodů. No, jak nám povídá název, protagonista se jmenuje Gilgameš. To byl pravděpodobně skutečný král městského státu Uruk, který byl po smrti deifikovaný. Každopádně protagonista Gilgameš je tedy mocný král a vyhlášený silák, z 1/3 člověk a z 2/3 bůh, ale utlačuje své poddané. Muže nutí pracovat na stavbě města, hlavně tedy opevnění, a pokud jde o ženy, tak z textu bychom asi vyčetli, že uplatňuje něco jako právo první noci. Nepouští panik milému, stojí v českém překladu Ferdinanda Štibice. No a když ten útlak postřehnou bohové, tak stvoří člověka Enkidua. Mimochodem jeho podoba s biblickým Ezauem je opět pouze náhodná. Autor nebo autorka Gilgameše píše, že Enkidu měl tělo pokryté srstí a vlasy měl úplně jako žena. A Enkidua objeví v divočině lovec, a ten se známí s chrámovou prostitutkou, která ho svede a neustále spolu souloží, takže divok začne být trošku civilizovaný, naučí se pravidla civilizace a nakonec tedy vyrazí do města Uruku, kde se postaví Gilgamešovi. Mimochodem, postaví se mu zrovna ve chvíli, kdy se zase jednou chystá uplatnit právo první noci. Tak jsem pochopil, co jsem právě řekl, přejdeme to. A jejich souboj skončí remízou. Enkidu dokonce uzná, že Gilgameš je silnější. Není to KO, ale Gilgameš vyhraje na body. Každopádně oba chlapci vzájemně obdivují svoji sílu a stanou se z nich velcí přátelé. Víc než přátelé, co si budeme povídat. Z dnešního pohledu jsou to prostě milenci. Jakkoliv tehdy to asi bylo vnímané jako běžné přátelství. No, to je stejný problém jako s Achillem a Patroklem v Homérovi. Je prostě těžké posoudit, jestli tehdy bisexualita byla běžná věc, stejně jako dneska. Myslím, běžně přijímaná, takže nebylo potřeba ji tajit. A nebo jestli prostě tenkrát bylo normální, že se nazí heterosexuálové navzájem pomazávali vonými oleji a vyznávali si neustále lásku až za hrob. No, Gilgameš se rozhodne, že spolu vyrazí do cedrového lesa.
a zabijí obra Humbabu. Mimochodem opět ta, nevím jak zněla ta originální verze toho jména, ale Humbaba je tak epochálně jméno pro obra. Ta zvukomalba prostě Humbaba, to je jedno. Ale prostě není to úplně dobrý nápad od Gilgameše, protože Humbabu do lesa umístili bohové, aby ten les chránil. To je nějaký duch nebo strážce lesa. Jo, a ví to Enkidu, vědí to Gilgamešovi rádci a ti všichni Gilgameše od nápadu odrazují. On je ale tvrdohlavý, chce cedr, chce slávu, takže přemluví Enkidua, aby šel na obra s ním. No a boj s obrem je náročný, celá příroda se třese, nebesa zčernají, ale nakonec i s pomocí jednoho z bohů Gilgameš a Enkidu zvítězí. Tady následuje další celkem matoucí scéna, protože obr už je poražený a spoutaný a prosí Gilgameše o smilování. Nabízí mu, že z něj udělá krále lesa, bude mu sloužit a kácet pro něj cedry na ty králově stavební projekty. A Gilgameš si myslí, že to je dobrý nápad. Ale z nějakého důvodu do toho skočí Enkidu a přesvědčí Gilgameše, aby obra zabil. Což je divné, protože právě Enkidu původně Gilgameše odrazoval od celé výpravy. Vlastně chápal tu úlohu Humbaby jakožto toho ducha nebo strážce lesa. Každopádně už na tady té epizodě vidíme prostě odlišnou morálku starých časů. Morálku pánů a otroku, řečeno s Nietzschem. Protože z dnešního pohledu nešlo o nějaký hrdinský čin, že jo. Humbaba byl strážce lesa a Gilgameš ho nezabil proto, aby ochránil nějaké tyranizované vesničany. Ale prostě jenom proto, aby dokázalo, že je vážně chlapácký chlapák a aby měl kvalitní dřevo na stavbu města. A nejspíš se chtěl taky předvést před svým boyfriendem. No, když se ale chlapci vítězně vrátí do města, na voru z upytlačených cedrů, tak se pokusí Gilgameše svést bohyně Ištar. No, ten je ale dost drsně odmítne. On jej v podstatě vypočítá, které všechny milence už měla a jak je všechny pustila k vodě. A říká, že on se nechce stát dalším zhrazeným milencem v dlouhé řadě zhrazených milenců. No a tak se jde Ištara stěžovat svému tatínkovi, který bohovi. A ten je dokonce nejdřív jako odmítne a řekne, že se za to může sama, že neměla Gilgameše otravovat. Takže se pak nemá divit, že on je urazil. Ale Ištvar trvá na tom, že chce na Gilgamešovi vykonat pomstu a chce na něj konkrétně vypustit obřího nebeského býka. Co je opět naprosto fascinující, tak ona Ištara vyhrožuje otci, že když to neudělá, tak nepamatuju si to z paměti, sorry. Cituji. Rozbij závodu dveří do podsvětí, rozdrtím veřeje, ze široka rozevřu vrata, vyvedu mrtvé, aby požírali živé. Bude pak na světě mrtvých více než živých. Konec citace. Opět, nejstarší dochovaný příběh a hnedka v něm máme první zombie apokalypsu. Jo, stejně jako v něm máme prvního upíra, ale to už jsem, o tom už jsem myslím mluvil jinde. Každopádně pod hrozbou invaze zombies otec Ištary svolí a nebeský bík začne tyranizovat Uruk, ničí úrodu, zabíjí lidi, takže Gilgameš a Enkidu jdou a býka zabijou. A jeho srdce pak obětují svému oblíbenému bohovi Šamašovi, který mu už předtím pomohl spoutat Humbabu. Jenže opět, zabít býka v boji bylo v tu chvíli už jako jediné řešení, ale podobně jako s Humbabou, zkrátka Gilgameša a Enkidu zabili nebeského tvora. A bohové už začínají být naštvaní. Jo? Enkiduovi se pak zdá sen, kde vidí jakýsi nebeský koncil, na němž se bohové dohodnou, že aby naši dvojici hrdinů pořádně potrestali, tak jednoho z nich zabijí. Volba padne na Enkidua. No, Šamaš nesouhlasí, ale je přehlasovaný. No a Enkidu onemocní a krátce na to zemře. No, Gilgameš pak sedí nad tělem mrtvého přítele a odmítá se smířit s jeho smrtí. Až když 7. dne z těla začnou vylézat červy, tak pochopí, že je vážně konec. To se líbí uživateli Charles Baudelaire. A Gilgameš Enkidua s velkou slávou pohřbí, ale pak na něj dopadne hrůza z vlastní smrti. Kde Sumerové sice měli koncept posmrtného života, ale byl bližší tomu řeckému než křesťanskému. Jo, po smrti nebylo moc o co stát, řečeno kulantně. No a tak se Gilgameš rozhodne vyhledat tu Utnapishtima a jeho manželku. Protože ti přežili potopu světa a bohové jim za odměnu nebo jako kompenzaci dali nesmrtelnost. V podstatě jim řekli, že teda když to přežili, tak že mají žít na věky, ale v izolaci od lidí. Takže Gilgameš se vypraví až na kraj světa, aby Utnapishtima našel a zjistil od něj, jak se může stát nesmrtelným. No a cestou překonává mnohá nebezpečí. Mimo jiné lvy, párek obřích škorpionů. No a co je nejdůležitější, tak potká taky postavu jménem Siduri. Je v některých verzích bohyně, v některých verzích prostě hospodská, která se ho snaží odradit od té výpravy. A říká mu něco, co opět dnes tisíce let od vzniku básně působí naprosto živě a pravdivě. A v různých variacích to pak nacházíme i v antické literatuře. V té křesťanské středověké bohužel moc ne.
Cituji. Hrdino Gilgameši, kam běžíš, kam kvapíš? Nenajdeš života, kterého hledáš. Když nebeští bohové stvořili lidstvo, vykázali lidstvu údělem smrt. Pro sebe do ruky vzali si život. Slyš, Gilgameši, ty plň si břicho, ve dne i v noci si užívej. Radostnou slavnost slav každý den. Tvůj oděv buď čistý, umyta tvá hlava. Vody si hleď a koupávej se v ní. Hleď na synka malého u ruky své a choď, ať se raduje v náručí tvém. Taková je moudrost lidského života. Proto, Gilgameši, zanech své cesty. Navrať se domů, do svého úruku. Rozkazuji, vládni a užívej štěstí. Konec citace. Co k tomu říct? Nicméně Gilgameš neposlechne, nepochopí nebo nechce pochopit. A když nakonec Utnapištima nalezne, tak to pro něj končí zklamáním. Dobře, Utnapištim mu vysvětlí, že jeho nesmrtelnost je výjimka. Že prostě pokud se bohové nerozhodnou znova vyhubit veškeré lidstvo a Gilgameš to jako jediný nepřežije na Arše, tak prostě nesmrtelnost nezíská. No a aby mu to dokázal, že nesmrtelnost pro něj není, tak vyzve Gilgameše, aby zůstal vzhůru 6 dní a 7 nocí. No a král to samozřejmě nevydrží, naopak celou tu dobu prospí, je unavený po cestě. Takže vidí, že nedokáže zabránit ani běžnému spánku, natož pak smrti, tedy věčnému spánku. Tady je mimochodem pěkný kompoziční detail, že na začátku příběhu se Enkidu miloval s prostitutkou právě 6 dní a 7 nocí. Potom trvalo 7 dní, než z něj po smrti začaly vylézat červy. Je opět číselná symbolika, stejná jako ve všech jiných mytologiích. Ne ve všech, skoro ve všech. Nicméně Utnapištim nabídne Gilgamešovi aspoň takovou nějakou cenu útěchy, jako dárek na rozloučenou, řekne mu o kouzelné rostlině na dně oceánu, která dokáže člověku vrátit mládí. A očividně se dá použít víckrát. Takže funguje spíš jako prostě kámen mudrců z Harry Pottera. Člověku nezajistí nesmrtelnost, anzich, ale zároveň způsobí, že člověk nezemře stářím. No a Gilgameš samozřejmě je velký hrdina, takže tu rostlinu dokáže vylovit ze dna oceánu, ale potom udělá další typický omyl epických hrdinů. Nedůvěřuje Utnapištimovi. Chce květinu nejdřív otestovat. Chce ji vyzkoušet na nějakém starci z města Uruku, aby se pojistil, že funguje a že není jedovatá nebo něco na ten způsob. No a když se ale cestu domů rozhodne dát si koupel, tak mu květinu sežere had. Had schodí kůži, takže Gilgameš vidí, že kouzlo fungovalo a on definitivně ztratil šance na nesmrtelnost. Nebo aspoň věčné mládí. Pokud máte pocit, že už jste slyšeli příběh o hadovi, který vezme člověku věčný život, tak Genesis. A opět se můžeme jenom dohadovat, jestli je to prostě jenom archetypální motiv hada, jakožto nepřítele člověka, nebo jestli prostě autor knihy Genesis opisoval, nebo jestli měla Bible podobné orální zdroje jako Gilgameš, to je taky možnost. No a 11. zpěv končí další velice slavnou pasáží, cituji. Přišli do Uruku, hrazeného města. Gilgameš praví k plavci Uršanábimu. Vystup na hradby, plavče Uršanábi, na hradby Uruku. Kráčej po nich vpřed, zkoumej jejich podklad, cihly si prohlédni. Není ta stavba spálených cihel, nepoložilo k ním základ sedmero znalců? Jeden sar města, jeden sar zahrad, jeden sar předměstí. K tomu i lado i šteřina chrámu. Tři sady Uruku, krom lada, obklopují urucké hradby. Usaď se zde a dožij své dny v míru. Konec citace. Vidíte, že tenhle příběh má prostě všechno. Zachycuje v podstatě vztah člověka ke smrti. Řešení toho velkého lidského tématu. Mimochodem za těch 5000 let jsme se vlastně nikam daleko neposunuli úplně. Jo, nakonec všichni dojdeme k tomu samému, co nakonec zjistil Gilgameš. Jo? A co mu předtím radila moudrá hospodská. Takže nesmrtelnost není pro lidi, ale pro bohy. Pro lidi je jenom možnost co nejvíce užít život a žít tak, aby se nás po smrti pamatovali. Jo, a neustále se nám napříč dějinami různé metanarrativy pokoušely tvrdit, že to tak není. Že věčný život je možný. Že věčné utrpení je možné. Případně nám radili, že nesmrtelnosti nedosáhneme tím, že si budeme užívat života a žít zodpovědně, ale tím, že budeme ničit život ostatním lidem. Ale ve výsledku všechny tady ty teleologické příběhy nakonec vždycky prohrály s běžnou lidskou potřebou v klidu si sednout na zeď, užívat si pohled na zahrádku, na partnera, na děti a dát si vanu, pivo a jít se vyspat. A jednoho dne navždycky, ale s pocitem, že po nás něco zůstalo. No a ty všechny velké narrativy, komunismus, fašismus, to můžeme přenechat těm, který si tyhle obyčejné věci nedokáží užít a smrt je ve výsledku děsí mnohem víc, tak se musí honit za nesmrtelností v jakékoliv její podobě. Minimálně v tomhle smyslu je Gilgameš ultimátně postmoderní text. Každopádně dejte vědět, jestli se vám tenhle nový formát zamlouvá, tedy že udělám vždycky dvě verze každého dílu a půjdeme od začátku, od nejstarších textů až po současnost. Jakkoliv samozřejmě po první epizodě ještě nemůžete vědět, že jak to dál bude postupovat a utvářet se, ale i tak.
No a jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Máme sociální sítě, tedy Instagram a Facebook. Podpořit finančně nás můžete na Hero Hero. S Danem taky máme podcast, co hry paní Figové o Harry Potterovi. Já se svou přítelkyní mám podcast o Zeměploche, který se jmenuje podcast o Zeměploche. Ten je jenom na Spotify. A tak, to je asi všechno. Nekupujte merch už. Až na Vánoce.